Tak, máme tady Forzu 300B, mám i 300, B jako Bicolor. A musím to Mirkovi rovnou skládat na stůl. Takže, Forza 300B, i když je poměrně velká, tak mi přijde lehká. Mně přijde, jako vůbec mi nepřijde velká právě. Mně přijde, právě úplně jako, na to, co to umí, tak mně to přijde úplně jako kostička. Tak, máme k tomu takovýhle balast, kam buď to můžeme dát dvě NPF baterky, které jsou na to připravené. Jo, ten je přišel velký, ale když ho dáš takhle z boku, tak zase tak velký není. Ale... Takhle máme adaptér do sítě, když si můžeme cvaknout, kam potřebujeme. Mm-hmm. Jo, takhle jo, to je, se strčí do toho balastu. To je dobrý, no. Tak mít balast ještě zdroj jako solo, tak to je na naštvání, jo. S tím, že ten balast normálně upevníš kolem stativu, dotáhneš si klempa. To a pak tady máš z tady té strany, vlastně, kde jsou ty šipky, tak to jenom takhle zavěsíš a v pohodě to drží. Jo. Takže ti to pak slouží, že jo, klasicky jako závaží ten balast a ovládáš přes to celé světlo. S tím, že ta Bicolor verze už komunikuje napřímo s telefonem přes Bluetooth, jo. Okamžitě se přihlásí. To je vlastně opravdu jako jenom světlo prostě a chladič. Na finless, na finmore. Přesně tak. A je k tomu reflektor, který mně přijde jako dobře zpracovaný. Já musím říct, že jako mě ty balasty ze začátku, já jsem vlastně první světla jsem měl Goroxy, který neměli balasty. A pak samozřejmě jsem přišel na světla, který měli, nebo ty Amarelny, který jsem používal, tak vlastně neměli balasty, měli zdroje. Tak samozřejmě výhoda je ve chvíli to člověk dává na boom arm, ale jinak mě vlastně cokoliv, co je někde jako mimo to světlo, tak mě vždycky trošku jako iritovalo prostě. A irituje mě to na těch HMIčkách a na těch arinách, kde vlastně táhneš to světlo a pak ještě ten druhý chlap a ten táhne ten balast prostě. A že jakoby u těchto těch jakoby slabších modelů, což jsou nějaký ekvivalenty takových těch jako 400, 500 HMIček, 800, tak bych nejradši byl jako bez balastu, protože vlastně i kdyby to bylo celý v kuse, tak to to. Ale na to vlastně má Nanlite jako řadu FS, která to má v sobě. Kterou, máš na výběr, rozhodně. Kterou chci jakoby kvůli tomu vyzkoušet, protože vlastně někdy mě to jako limituje. Když pak má si člověk dostatek těchto těch klempů a má jako na všech stojanech a jenom to přehazuje podle toho, jakoby, protože má prostě různý grip k tomu, že velký, malej, boomar. A podle toho, v jakém prostoru je, s čím se mu chce tahat, aby byl prostě rychlej, jako... Já jsem třeba za ten balast rád, protože jak používám lehký stativy na ty světla, tak mě to zároveň funguje jako závaží, nemusím nic řešit, a když to položím prostě někam v lese, tak vím, že mi to nespadne, protože když tam dáš dvě V-mountky, tak jsou poměrně jako těžký. To je pravda, že pak zase jako, že ještě nedává smysl na to nic sembe, když může být použitý ten balast, takže to je jako chytrý, no. Je to dobrý. A je to jako taky vlastně, balast je prostě standard doby, takže to, že já jako bych radši preferuju světla bez balastu, takže je super, že vlastně jsou k dispozici a má to svoje výhody a nevýhody. Zas na ty boomarmy je lepší světlo s balastem, takže fajné, má tam parádní velký gombík. A to no. A tohle jako zas na to, co tam je za výkon, zase když bych to srovnal prostě s nejbližší konkurencí, kterou já znám, tak je to prostě Amaran 200D. S tím, že vlastně tohle je jakoby silnější, je to stejně velký, možná lehce větší, ale jako v ne nějaký rovině, která by byla cítit, a je to zase zpracovaný jako v kovu, což mně přijde super, zadní madlo, to je tam stejný. Ten yoke mně přijde, nebo ne, jestli to jmenuje yoke, prostě ten závěs mně přijde tady jako o něco bytelnější. Jediná nevýhoda je, že když chceš povolovat tady to rameno, tak ty musíš na obou stranách. No, to na to už je vyřešený u té 720. Jo, na to jsem teďka koukal, to je samozřejmě lehce jako nepraktická věc, no. Bajonet tady je všechno z kovu, což je jako super, protože ten bajonet je to, co to může schytat. Tady je přesně ten frenál, že? Když to spadne, počkej, se dostanu, ještě chválím tady toto. Líbí se mi to, ale tak samozřejmě, že jo, ono taky model 300B proti třeba Amaran 200X je jakoby jiná cenová kategorie, takže je trošku nefér srovnávat. Tam asi myslím, že tady to stojí kolem 26 tisíc a teďka byla ještě akce, která možná platí, že k tomu dávali 120 cm softbox a zároveň tady ten Fresnel. Jo, což je jako cool. Hmm. Ale stejně ten, že když to tady, když jsem zmínil, ať jsme fair i vůči jako Aperture a Amaranu, tak ten stojí 8,5, takže výměnou za to samozřejmě máte světlo, ke kterému se musíte chovat. Tohle snese určitě jako víc heavy duty nebo víc jakoby průmyslový zatížení. Ale není k tomu balast.
Ten si musíš koupit asi za 7, ne ještě? Ne. Když jsme byli fair. Ne, 200 jde bez baterky. Bez balastu. Když chceš baterky, tak něco musíš dokoupit. No. Jo. To je, to bylo docela drahý. Ten je bezbateriový, to je pravda. Aby jsme byli fair. Protože jinak si můžeš koupit FS sérii, jo, a ta je mnohem levnější než ta Forza. Jo. A ta vlastně FS série reálně jakoby konkuruje, je spíš s tím Abramenem. Tak ono to je, že jo, tohle bychom měli vlastně srovnávat s Lightstorm 300, protože to jsou vlastně nějaký modely, které jsou ve stejné kategorii a tak. Takže já jsem to tady neférově vlastně proti tomu vytáhl ten Amaran, ale přitom jsme vlastně v jiný cenovce, takže to. Takže přesně, ať jsme fér. A teď ukaž, tady tohle. To je správná diskuze, ale no. Tak. Ten Franel, když se opak zaostříš, tak je zajímavý jeho rozsah, že mě přijde poměrně velký. Na to, že není zase tak těžký a tak. 10 stupňů jako nesou, je to ještě míň, ne? Jsme ještě, když desítka je tam, tak teď můžeme být ještě... Ještě nějakých 6, myslím. Mm-hmm. To nemají naznačení. Takže to bude laser. Tak Fresnel. No jsou v němu samozřejmě klapky už v ceně. Jo, to je třeba zásadní, no, protože zase, když máme Aperture, ale zase ta F10 od Aperture mě přijde jako větší asi. A to, ale klapky k ní jsou zvlášť, takže prostě to vyjde jako největší randál. Jestli tohle není spíš srovnatelný s tou F2, ale to je zase větší tohle. Těžko říct, no, nejsme tady každopádně nejsme tady od porovnávání, ale počkej, tam je nějaký ten. Jo. Máš tak na uchycení, jo. Lanko. Když se ti to nerozbilo o nic. Jo, to nevidím, jak to mám dát. Takže tak. Čekej. Tak jsi to zamáčkne. Ne, nejdřív u mě. Jo? Kvůli tomu... Máš půl ještě, tak dobrý, a kam jdeš na tvý straně, to zacvakám. Měl by to tam být. Tak to hezky drží. Tak, ty klapky můžeš takhle vyklopit. Tady jsou ty dva, no. Ty klapky ještě jako na nůžky. Jo. To je jako sympatický, určitě to je sympatický jako... za tu cenu, kterou to stojí, a že to vlastně je prostě s klapkama rovnou hotový, protože přijde mi, že klapky jsou takový jako essential, jako... Tomu Franelu to jako chceš prostě si ten přesvit nějak jako mít, ono zase, když ho zužíš jako na 6 stupňů, jako už taky může dobrý paprsek, ale určitě prostě Franel z principu, že od těch tý kruhový optiky jako nějaký přesvit má, takže těma klapkama mít k dispozici ty klapky na to omezení je takovej jako základ, co mi párkrát stalo vlastně u toho Aperture, kde máš ty klapky zvlášť, tak je mají i v Biofilm si mají zvlášť a tím pádem jsem si je zapomněl třeba rentnout. Jo, to je blbý, no. Nebo tak, no. Takže je dobrý prostě, když to je jako k tomu, protože prostě k tomu patří, že určitě to slouží jako kryt. Já bych ocenil i jako brašnu, do který takhle strčíš celý, protože mě nepřijde jako vlastně důvod z toho někdy ty klapky vůbec sundávat. Co rád do tady týma, to takový pěkný. Takže tam se to... Takže tam to máš v ceně, tady ty brašnu. Takže tam se to vejde do toho prostě i s tím. Tak jsem to vytáhnul. Což je fajn. Já stejně jakoby v mém případě to budu přesidlovat do nějakých jako beden nebo kufrů. Nebo to, ale jako pytlík samozřejmě super. Je to jako je bonus, no. To no, bezpečnostní lanko. Proč ne, dá se sundat, když to chcete punkovat. Na někde pak na vyšších produkcích to po vás přímo vyžadují, třeba takovýhle věci, zejména ve chvíli, kdy to jako někam věšíte na nějaký herce a tak, tak je prostě nějaká bezpečnost, takže jako určitě dobrý, že to je taky jako standard. Nechceš dostat hliníkem na ostrým. Jo, no. I když přitom jakoby kolik to váží, tak už jo, ale tak do hlavy furt dost, takže, takže to no. Zpracování, jakoby tvrzený plast, větrání vypadá prostě v pohodě, stejně už ty světla se větrají jakoby nahoru a dolů, ale samozřejmě tím předkem toho tepla jde jakoby spoustu. Plusy ale můžeš stejně jako u všech modelů vypnout to aktivní chlazení, kdybys byl někde v uzavřený místnosti s tím, že svítíš pak na omezený výkon, třeba kolem 25%, ale... Což je ale dobrý, no, na ty... by to stejně stačilo. Jakoby ve chvíli, kdy ty světla jsou blízko, tak nepotřebují svítit tolik, a ve chvíli, kdy jsou daleko, tak zase nevadí jakoby nějaká míra hluku, takže... To no, tak co si budem povídat, ty zvukaři tam bývají, aby tě všichni šikanujou, tak prostě občas je dobrý na ně brát ohled. Tady vlastně jsou takový kovový výstuhy, který to držejí na ten maximální výsuv. Jde to jako pěkně hladce, to je jako velmi příjemný a ten rozsah parametricky se to zdá dobrý. Už se těším, až to jako otestuju ve fieldu, jakože
Fresnel určitě jako, když prostě chcete jít do bouvencových světel, tak je to jako jedna úplně ze základních věcí, jako rozhodně bych, tak jak jsem říkal v předchozím videu, prostě 90-kový softbox a Fresnel jako základ. On čím je větší, tím víc sbírá světlo, takže jakoby přijde mi fakt jako sympatický. I je to takový PR maker, prostě klienti to mají rádi, že jo, vypadá to prostě hustě. No, jo, přesně. Ty klapky nás vlastně vracejí do, jako do té doby těch jako arin prostě a těchto věcí, takže to jakoby působí tak, jak oni to znají z těch jakoby backstageových videí. Přesně, jako spousta klientů, vždycky jsem to vytáhnul, tak vzpomínala na staré časy, kdy třeba měli nějakou zkušenost s natáčením v době minulé a obdivovali právě tady ten jako modifikátor. No, a současně s tím je to pořád jako ledkový světlo prostě, což je jako... No a na to, jak Jirka bude používat nanolight světla, pokud se ve finále jako rozhodne, což ale... Což nemusíme tajit. Tak pak nám pošle nějaké video. Podíváme se na to. Už je to jako na tohle se těším, až to nasadím jako v akci. Protože ta velikost, já jsem vlastně používal Fresnely, které byly jakoby menší. Byly nějaký jako čínský a těším se, že přejdu vlastně na nějaký jakoby profesionálnější koncept, což tohle prostě vypadá, takhle už to vlastně je jako docela hezký dělo. Takže na to jsem jako velmi zvědav, že jo, samozřejmě. Ještě teda 60 si beru ten FM Fresnel, který vlastně ten je úplně malinký, ale je moc fajn. Jo, celkově menší, lehčí na tu aplikaci do ruky, nebo jak jsme se bavili, a tohle je vlastně na pořádný svícení prostě. Tohle si umím představit jako poslat přes okno a že to tam jakoby udělá svoji práci. A pak vlastně tenhle Fresnel je stejný pro 300 i pro tu 720, o který uvažuju. A Evoque 1200 už má svůj obrovský, ten jsem viděl, ten je... Že to už je jakoby jiná značka, ono to je mateřská společnost, ale je to Nanolux. No. Jo. Ale vlastně, že jo, spolupracuje to v jedné aplikaci, což je třeba zásadní skrz to ovládání a to. Ten jsem teďka viděl, ten Evoque, jako tak to je taky dělo, no, prostě. A ten jako Fresnel, ten je ještě úplně jako obrovský prostě, no. Takže tohle určitě v rámci konceptu nějaký jako rychlosti, rozumnosti mě přijde jakoby super, a když má dojít na svícení jako přes okna a venku, tak je tam vlastně, tak je tam další řešení prostě, no. Je super, že je to ucelená jako produktová řada. Mně přijde, že možná v době, kdy já jsem se rozhodoval, jestli půjdu cestou Aperture nebo Nanolightu, tak některé ty věci podle mě ještě Nanolight dispozici neměl, každopádně v tenhle moment mám pocit, že tam jsem jakoby od těch jakoby nejmenších věcí jako kapesních světel po tyhle ty jakoby, to jsou podle mě, za mě je 300 nebo tenhle ten výkon prostě kolem těch 300 W jako wow. Tady můžeš mrknout jako na tu dodávanou brašnu, co oni k tomu dávají. Já jenom dokončím myšlenku, že ten výkon kolem těch 300 W mě přijde takový jakoby dneska jako standardní dělník, který vlastně udělá nejvíc práce. V poměru těch hmotnosti může jet jak na málo, tak na hodně. A i když jede na málo, tak se tak nepronese, jako když byste měli mít prostě obří světlo a jet s ním jako na 2%, tak proč si nevzít jako menší, no. Takže... Jako když jsem ho používal třeba s 85 cm softboxem, tak někteří klienti třeba i ze 2 metrů, co jsem si říkal, že v pohodě, vzdálenost v hale někde ve firmě, kde jsou ty velký halogeny, že jo, který musíš přesvítit, tak říkali, že už je to jako oslňuje. Takže mně přijde, že ten výkon v rámci toho stačil. A posílal jsem ho i s tím Fresnelem přes okno, v rámci toho, jak jsem ti posílal jeden shot z té chalupy. A udělal to hezký proud světla, takže tohle beru jako takový základ, protože já jsem začínal na těch miniaturních světlech, že jsem měl Forzu 60, ten mix panel. Postupně jsem velmi rychle zjišťoval, že to nestačilo. No. Jako výkon je výkon. A jaký jsem si říkal, jestli koupím 720 a tak, ale vlastně jsem kameraman, nechtěl bych si to tahat a zjistil jsem, že ty 300, co mám dvě, mě bohatě dostačují a je to pro mě takový jako strop asi toho, co já potřebuju, protože jakmile toho budu potřebovat více, tak se ozvu Jirkovi a vím, že ten mě přiveze tu 720, co bude potřeba a udělá tu práci líp, než já budu běhat někde jako na place a budu řešit kameru, režii. Vzniká tam pak nějaký kompromis, a když ne kompromis v rámci té kvality, tak rozhodně v rámci času a... Je pravda, prostě že tohle téma jsme vlastně v tom prvním videu jako nedokončili, jako že vlastně co ti to přinese, tak já jsem tam mluvil vlastně jenom o light designu, ale vlastně reálně pak i jako na velkých filmech, jak jsem říkal, že tam, když už ty... Vidím mi zvuky tady dobře. že ty lidi už mají vlastně tu vlastní vizi, tak ten gaffer je vlastně
primárně vlastně, nebo Geffer je vlastně primárně jako dělník, jakože to vzniklo od toho, že to je prostě roztahovač prodlužek z dob, kdy jako ty světla fakt byly tak velký, že ta kabeláž k ním jako sama o sobě bylo na ní potřeba prostě lidi, kteří tu hmotnost jako odnosej. A to je to, co vlastně vám to přinese, když si zvoláte Geffera, je, že to fyzicky nemusíte dělat tu práci, můžete se soustředit na tu svoji práci, takže jste kreativnější, protože se soustředíte na dělčí moment a máte tam ty ruce, které vám to vlastně oběhají obnosej a můžete se pak pustit i do větších jako věcí s většíma světlama, s těžšíma, nebo s většíma světlama, které jsou těžší, ale umožňují vám vlastně tvořit třeba větší scény, přesvícovat jako denní světlo a tak. I tohle je třeba zajímavý příklad, je přesně svícení jakoby za dne. Máte den, máte světlo, ale i tak pořád se s tím dá jakoby pracovat. Samozřejmě první jako věc je jako volba směrem, kterým budete točit, jestli slunce využijete jako backlight nebo jako keylight nebo něco, a pak ale se s tím dá dělat spousta věcí pomocí jakoby difuzních rámů, prostě butterfly frameů, kterých můžete mít, který přesně buď máte světlo jako backlight a vy odrážíte a děláte si s tím keylight nebo difuzujete jakoby slunce a kompletně nebo ho přestíníte a kompletně to svítíte sami. A to jsou ty věci, už jsou jakoby tak velký, že to v jednom prostě nejde jakoby obsloužit prostě, no. Jakože hodit si na stativy jako tři světla, pořád jde v pohodě zvládnout v jednom, ale pak jakmile jde jakoby na tu větší hmotnost. Jako to rámy rozhodně sám žádný nemám, protože by se mě nevešly ani do auta. No, musel bych je dlouho skládat a... No, ale jako oni, jako, že když se rozloží, tak to, ale už jenom to, že ten rám prostě chcete pomoct, tak to musíte dělat jako ve dvou, i když má kola. Tak je to to. Takže to je ten příklad, kde ten gaffer udělá tu práci, ale podle mě ta největší devíza a pociťuju to sám na sobě, že když já si sám sobě točím a sám sobě si gafím, tak to prostě nemám tak dobrý, protože to, takže si rád vezmu jako člověka, já už ale točím jakoby minimálně, takže teď jsem to, ale teď jsem měl jakoby větší, to, větší natáčení, fakt jsem to zvažoval, že si vezmu buď jenom brigoše, co mi to odnosí, a už jsem říkal, já tady vlastně potřeboval toho kreativního člověka, jakoby, který se mi bude soustředit jenom na to světlo a já budu moct se soustředit jenom na tu kameru a to, ale pro mě to pak už ve výsledku bylo spíš o tom, že bych si vzal nějakýho diopíka, jako, který by mi spíš udělal tu kameru a abych si udělal ty světla a ty věci okolo, protože už vlastně se specializuju, už točím jakoby tak málo, teď teda zrovna dělám nějaký 4 videa, takže jsem se k tomu jakoby vrátil. A už zase bych radši se zase vrátil jenom na sudo, nebo teda zase budu pokračovat jako subdodavatel, mě to utvrdilo v tom, že chci dělat tu dílčí složku a dotahovat ji jako k dokonalosti, jak bude v mých silách prostě, no. Takže diffew.cz, pokud si budete chtít Jirku pronajmout, no a budeme se těšit, až natočíš. Pronajmout, zavolat na pomoc. Jestli kdo... A to. Přijede kamarád, no. Přesně, přijede kamarád. Žádný naštvaný člověk, který vám bude odporovat, ale... Pohladí, popovídáme, pokecáme, ukážu si fotky dětí klidně. No a budem se těšit teda na pak videa Stunlight. Bude. To budeš sázet. Zdá se, že bude nějaký obsah. Super. Zatím jsem jenom na cestě k tomu to tam naklikat. Tak jo, mějte se krásně. Budou pravděpodobně Vánoce v době tady toho vydání videa, takže... Ať dostanete hezké dárky, málo stresu, hodně zdraví, že jo, spoustu času s rodinou. Šťastný nový rok a kdo máte děti, užijte si děti. Přesně. No. Kdo nemáte děti, jak si kupte. Tak si je udělejte, si kupte. Bude spousta času. Kdo nemáte děti, jak si kupte světla a můžete si svítit o Vánocích. Tak jo, mějte se. Na viděnou.